práci, bouřliváci, neodmítneme žádnou práci. O pohád se budeme být, na měsíc pak budeme být. Obří jsme pak velicí, mají jsme nebá s palicí. Kromě blesky přežijeme, nebojte se, vyhrajeme. Všichni jsme jedna velká rodina a bouřka nám tady asi začíná. Do třetího oddílu patříme a chovat se slušně musíme, a to i když nechceme. A to vám chceme říct, že se můžete snažit sebe víc a my se stejně budeme rvát a vaši prohluci přát. A helku za vedoucí máme a nikomu mám ji nedáme. Raz, dva, tři, my jsme práci bouřiláci!